Vítejte u dnešního videa. Nacházíte se asi 4000 metrů nad zemským povrchem, vyskakujete z letadla a užíváte si volného pádu. A teď přichází vaše největší noční můra. Padák se zasekl a nelze ho otevřít. Řídíte se rychlostí kolem 200 km za hodinu k zemi a máte zhruba minutu na to, abyste vymysleli, jak z této situace vyváznout živí. Jak se tedy zachovat a co dělat, abychom maximalizovali šance takový pád přežít? A proč je například lepší dopadnout na šikmou střechu domu, než do vody? Na to se právě teď podíváme, tak se pohodlně usaďte a začínáme. Třetí místo. Zpomalení pádu. Když už byste se dostali do situace, že padáte volným pádem k zemi a padák nelze otevřít, důležité je, jak se zachováte. Základním pravidlem v takové situaci, i když to může být složité, je zachovat klid, soustředit se a snažit se o zpomalení pádu. Toho docílíte takzvanou základní parašutistickou polohou, kdy se obličejem otočíte k zemi, prohnete záda do kolébky a roztáhnete ruce a nohy. Tato poloha vám umožní zpomalit akceleraci a poskytne dostatek času na výběr správného místa dopadu. Druhé místo. Místo dopadu. Jste v základní parašutistické poloze a hledáte v terénu pod sebou možná místa dopadu. Vyhnout se chcete rozhodně tvrdým povrchům, jako je beton, asfalt nebo i stojatá vodní plocha. Pád z takové výšky do vody bude jen o málo lepší, než kdybyste dopadli na beton, protože hladina se nestihne dostatečně stlačit. Dopadem do vody také riskujete, že se utopíte, vzhledem k tomu, že po dopadu budete pravděpodobně v bezvědomí. Teoreticky pád do bublající, spěněné nebo nějak rozvířené vody je mnohem bezpečnější, ale problém je, že nevíte, co se nachází pod hladinou a jaká tam je hloubka. Nejlepším možným povrchem pro dopadnutí je tedy takový povrch, který se stlačí, nebo je dostatečně poddajný, aby zmírnil náraz. Jako příklad mohu uvést třeba sníh, měkkou čerstvě naoranou půdu, bažinu, nebo v krajním případě stromy nebo místo s hustou vegetací. Pokud však nenajdete nebo neuřídíte svůj let na takové místo dopadu, dobré je využít místa se sklonem, jako jsou například stráně či šikmé střechy budov. Po dopadu na takové místo vaše tělo nevystavíte tak silnému otřesu, jelikož podstatná část kinetické energie bude přenesena do dalšího pohybu, se kterým je však třeba již předem počítat. První místo. Pozice dopadu. A teď přichází fáze samotného dopadu. Odborníci radí, abyste byli maximálně uvolnění a měli pokrčené nohy. Samotný dopad by pak měl být ideálně na obě nohy současně. Tím docílíte, že síla nárazu se bude soustředit na malou plochu a nohy absorbují nejhorší náraz. Zároveň je důležité si rukama krýt hlavu, aby došlo k co nejmenšímu otřesu. Jakmile se nohy dotknou země, schoulejte se do klubíčka a udělejte pár kotrmelců. To vám pomůže lépe absorbovat. Novida, zdá se, že jste při vědomí. Nyní vás čeká další těžká zkouška. Musíte zjistit, kde se vůbec nacházíte a jak se co nejrychleji dostat do bezpečí. O tom ale až možná příště. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.